Servus a vítejte. Jak se asi cítil pračlověk, když objevil oheň? Buď o tom můžeme filozofovat, anebo se z týhle proklatý díry dostaneme. Takže já bych byl pro tu druhou možnost. Dvě obrovské kovové nádrže. Možná na palivo nebo na olej? Mohou to být ale taky nádrže na vodu. OK. Hej vole, ten plamen. Jo, dobrý, už se zase rozhořel. Super. A rozbitý klíč? Tohle je klíč duší. Spíš to, co z něj zbylo. Roztříštil se na několik kousků. Obávám se, že s tím už nic dalšího nenadělám. Ty vole, tak nic no. Tak, co máme tady? Kyblík s olejem. Nepotřebuju kbelík. A co ten olej? Taky ne. I když už je světlo, tak to stále vypadá jako hadice. Zajímavá myšlenka. I když už je světlo, tak to... Počkat, já teda budu muset... Moment. Tady bude zas nějaký hádanka. No, není se čemu divit, že jsem ty dveře ve tmě nemohl otevřít, když je blokuje kovová tyč. Jsou to posuvné dveře. Alespoň podle železných kolejnic na stěně a na podlaze. Vypadá to, že jsem snad v jakémsi bunkru. Tam takové dveře bývají. Je totiž potřeba, aby se otevřely i po výbuchu. Moment. Takže kovovou tyč odstraním. No, takhle by se ty dveře opravdu nedaly otevřít. Dám to pryč. Co? Počkej, kámo, počkej. On to dal do nějakého sajrajtu, ty vole, proč to dal do nějakého sajrajtu? Já jsem tu tyč chtěl. Jo, tady si ho opřel, dobrý. To je ten olej z potrubí, pravděpodobně je to stejný olej jako v kbelíku. No, takže bez něčeho dalšího se po téhle klouzavé rouře nahoru stejně nedostanu. Ale stejně nechci, dokud nenajdu Angelínu. Dobrá, takže... Dobrý, tak tady nic. Tady teda nic, takže teď se jdeme podívat na... Teď si postavil sem, k čemu, vole? Krysa, proběhla tady krysa. Možná, že se tím dají otevřít dveře. To by mě zajímalo jak. Moment. Vysí tady ze skříně pár kabelů. Vypadá to, že je někdo vytrhl úmyslně. Vrátím je zase zpět. No ty vole, to... Ne. Jak to měl možná ukládat, ty vole? Co pak to tu máme? Tady je dokonce světelný vypínač. Tohle musí být spínač na ovládání dveří. Jupí. Podle označení se to dá lehce poznat. No vida, když se chce, tak to jde. Dveře jsou otevřené a světlo svítí. Víc už se tady udělat nedá. Dobrá, to znamená, že... Musíme... Musíme do dveří, ale... Velký tmavý prostor a mříže. Skoro nic nevidím. Tak si vem tu pod... Hele. Čekali jsme tě, Darene. Co jsi zač? Co to má být? Kdo jste? Aha, dík, vole. Několik dní budeš naším hostem. Proč? Co máte v plánu? A co jste provedli s Angelínou? Co vymýšlíš, ty vole? Ne! Co? Pomalu půjdu. Ať tě ani nenapadne myslet na útěk. Tady jsme ve starém bunkru, je to úkryt z druhé světové války. Mezi tebou a svobodou se rozprostírají metr tlusté betonové stěny, ocel a skála. Dík za informaci, ty... Za několik dní ti zase vyzvedeneme, Darene. Udělej si tu zatím pohodlí. Jak za několik dní? Co mám jíst? Kam mám chodit na za... Oh, prdele, to snad ne. Co po mně sakra chcete? Proč jste museli Angelínu použít jako návnadu? Proč zrovna ji? Dobrá, moment. Shodnotíme situaci. Já si vás najdu. Do hajzlu.
Klidu, uklidni se. Zhodnotíme situaci. Záchod vypadá, že tady je. Po případě máme kbelík. Mimochodem, za pár dní, vzhledem tomu, že vypadá jako toaletní papír. Jo, asi jo. Tady máme nějaký plechovky nebo konzervy s jídlem, takže to by šlo. Vařič, kohoutek na vodu. No paráda. Moment. Řetězy. No, jako improvizovaně, asi jo, asi by se to dalo jako použít na posilování. Jinak nic víc nepotřebuju, takže se mějte, čus. Počkat, tak. Železné tyče pokryté rzí, tak jako tak nepohnu s nimi. Kdyby jsi vzal tu tyč po šuku, nepohnou se ani o milimetr. Měl jsi vzít tu tyč, vole. Tak, moment. Ohledat. Počkat, cože? To jsem si vůbec nevšiml, ty vole. Hej, ty ku... Hej. No prdele, co se stalo? Měl bych se odsud dostat a pokračovat. Můj věznitel nepočítal s mojí názavstí, zavřít mě sem. Uteču, to zjistím, o co tu vlastně jde. Počkej. Hej, tak to jsem si ničeho nevšiml, tak proto tady byl na kolenou. Ty vole. Nejspíš nechtějí, abych tu umřel hladem a žízní. Mám tu zhruba 10 litrů. Pokud vycházíme ze spotřeby 2 litry denně, tak mi zbývá maximálně 5 dní, které strávím tady dole čekáním. Báječné. Super, ty vole. Super. A co tak jako zvýšená potřeba vody při fyzický námaze, co, kreténi? To jste asi nezapočítali, co? Šroubovák beru. To vypadá jako šroubovák. Prčic, pardon. Dobrý. Proč ten tady asi leží? Ten jsem ho vzal nebo nevzal? Jo, vzal, dobrý. Tak, hele, konzervy? Spohodnotíme? Konzervy, různé polévky. Meruňky, fazole. Fazole? Nemám v úmyslu tady trčet dlouho a jíst tu šlichtu. Tak jo, tak si vem řetěz, kámo. Skoro 2 metry dlouhý řetěz. No tak to by šlo, ty vole. 2 metry. Tak, plynový vařič. Kempingový plynový vařič. Na tom bych si měl ohřívat jídlo. Hliníkové misky s hotovým jídlem. Tohle v supermarketu asi nekoupili. Vypadá to spíš jako od donáškové služby, nebo tak. Ale hliníkové misky bude potřeba. Vezmu si sebou jen jednu. OK, dobrá, to se bude hodit. Tak, tady teda nic víc. Nechám ten vařič stát tady. Kdybych si chtěl něco ohřát nebo zapálit, stačí to strčit nad plamen. OK. Nechám ten vařič. Dobrý. Tak, moment. Počkat, tady teda máme mříž. Zavřeno. Zvláštní. Tak, železné tyče v mříži. Počkat, zámek. Masivní visací zámek, docela starý, s velkou klíčovou dírkou. Tak, moment, co tady máme? Počkat, já můžu? Hliníková miska... Hliníková miska s hotovým pokrmem. Doufejme, že to není puding z úhoře nebo něco takového, co tady v okolí jedí. To puding z úhoře? To by nebylo špatný. Mám tady skoro 2 metry dlouhý řetěz. Vypadá ještě v dobrém stavu. Běžně dostupný šroubovák. Ani není zrezivělý. Dobrá. Jsem si docela jist, že je to z Angelíniny Halenky. Je tady krev, můj bože. Jsem si docela jist. To je klíč, vypadl Bobby mu omylem z kapsy. Jo, aha. To je klíč k vitrině v muzeu. Vypadl Bobby mu omylem z kapsy. Tak počkat, já mám pak klíč! Sakra. Zámek je asi úplně rezavý. Musím ho otevřít jinak. No, šroubovákem.
Kde nepomůže síla, tam pomůže. Kdyby to šlo tak snadno, tak mi sem přece nestrčí pod nos šroubovák. To prčic, vole. Řetěz? Ne. Počkat, tady je nějaká brambora, nebo co? Ne. Tyhle, tady už nic. Stůl? K čemu je stůl? Levný kempingový stolek. Okay. Vypadá, že tohle bude útulná součást mého vězeňského bytečku. Jak se odsud mám dostat? Na stole leží plastový příbor. Tak to je mi k ničemu. S tím se ani pořádně nenajím. Počkat, tyhle, co mám dělat, vole? Moment, šroubovák. Zkombinujeme klíč s řetězem. Ne, prskavku s řetězem. Děláme prskavko řetěz. Ty vůbec nevím, co mám dělat tady, ty vole. Počkat, tady mám nějaký. Tak počkat, ty vole. Zavřeno. Já potřebuju zapalováč. To je ta věcička, se kterou se zapaluje plyn. Kov se tře o kamínek a tak vznikne malý výboj, který plyn zapálí. Aha. Ber ho. Tak, potřebuju, nevím co. Tak. Moment, potřebujeme si zapálit vařič. K něčemu, nevím k čemu, vole, ale prostě musíme zapálit. Neměl bych plamínek nechávat hořet dlouho. Kdo ví, na jak dlouho plyn vydrží. Tak, OK, takhle uhni. Prčic. Tak, stolek, voda, bla, bla, bla. Tak, a teď. Musíme řetěz. Šroubovák. Prskavku. Raději ne. Prskavky schoří velmi rychle. Předtím musím udělat ještě něco jiného. Počkat, to znamená tohleto? Nemluvě o tom, že mě už na jídlo přešla chuť. Ale i tak, piknik v útulné cele v podzemí? Ne, děkuju. To si rád odpustím. Počkat. Ne, k čemu mi to je? Počkat, nepotřebuju. Náhodou. Klíč, dopis, nůž. Nažhavit nůž. Ty vole, co mám dělat, kurva? Počkat. Kempingový vařič už je zapálený. A co teď s tím, ty vole? Toaleťák. Potřebujeme toaleťák. Ty vole, počkat, musím ještě udělat něco. Počkat. Počkat, tady. Nožíkem seškrábu tohle. Neseškrábu. Ty vole. Moment, nožíkem? Tak jo, nožem opatrně oškrábnu hliník. To mi chvilku zabere. Nevěděl, že nožíkem něco budu muset vymyslet. Na stránce pohádkové knížky jsem si nasypal trochu hliníkového prášku. A co dělá hliník s ohněm? To za chvilku zjistíme. Hovno. Super. Prskavku? Mám ten nožík. Seškrábal jsem trochu hliníku na stránku z pohádkové knížky. Res. Teď už mi chybí jen res. Ty seš genius! Tak, za to já jsem idiot. Tak, nožíkem tady seškrábeme res. A co udělá hliník a res? Dobře, doufám, že z toho dostanu dost rzy. To by mě zajímalo, ty vole... Ten člověk musí být genius, vole. Res je smíchaná s hliníkem. To sice není úplně optimální svařovací prášek, ale na zámek to bude stačit.
Co? To jsem zvědavý. Plamen nebyl dost žhavý, aby svařovací prášek zapálil. Naštěstí. Opravdu bych měl velmi nerad ruce plné 2000 stupňů horkého svařovacího prášku. Tak počkat. To znamená šroubovák? Ne. Raději ne. Prskavky schoří velmi rychle. Předtím musím udělat ještě něco jiného. Počkat, to znamená tohle. Tak jak to? Já tam potřebuju, počkat, tohleto. Ale... Ty vole? Tak prskavku... Co dělám s tou prskavkou? Počkat, já tam potřebuju, ale já už tam nic nemám, ty vole, jinýho. Jakým způsobem... Moment. Smíchal jsem hliníkový a rezný prášek dohromady. Zajisté to není ideální svařovací prášek, ale i tak to bude snad stačit. Jo, počkat, to znamená, já musím teďko dát sem ten prášek, nasypat do zámku nějakým způsobem. Tak to by bylo. Svařovací prášek je v zámku. A teďko prskavku sem a do toho. Tak jo. Tak uvidíme, co se stane. Už hoří. Ale musím tak, ale... uspíšit, za chvíli zhasne. Dělej. Do prčic. No tak... Tak. Tak jo, opatrně. No, to budeš muset ty opatrně, vole, kámo. Vyšlo to. V skutku pekelná věcička. Nevýhoda je ta, že to hoří bez přísunu vzduchu. To znamená, že to například nejde uhasit ani pískem. A když se na to nalije voda, její molekuly se horkem rozštěpí a vznikne tak kyslík a vodík. Výbušný plyn. Všechno exploduje a 1000 stupňů horké kapičky létají vzduchem. Kvůli tomu se stalo už bezpočet ošklivých nehod. Doma bych si to zkoušet netroufl, ale tohle byl stav nouze. Mhm. Dobrá. Super. Ty vole, geniální. Ty vole. Tadleta hra... Ty kráso. Tadleta hra pomůže... Tahle ta hra pomůže, tyva, člověku, ale tady to musí být genius, tyva. Mě by v životě nenapadlo, že smícháním hliníku s nějaký, vole, z nějaký misky, rzy a vysokýho žáru, nebo vysoký teploty, vznikne svařovací prášek. Co to tam bylo, bedna? Nejdříve rozsvítím světlo. Nemám světlo. Aha, tak ho rozsvít, no. Tak. To bylo jednoduché. Tak, a co tady máme? Co tady máme? Ten plynový vařič už nehoří. Starý papírový karton. Co pak to tu máme? Tak, rozeber to. Horčíková pochodeň. Tu si vezmu sebou. Prdele, vole. Pardon, teď ne. Tak, co tady... Magnéziová pochodeň vydává velmi ostré světlo. Svítit se s ní dá dokonce i pod vodou. Potápěči ji používají ve velkých hloubkách, ve kterých by normální lampy praskly. Aha. Dobrý, tak. Takže co dál? Tady balíček. Je... Nemám vůbec tušení, co to je. Tady stojí, že je to člun se zabudovaným nafukovacím zařízením. Zatáhne se za šňůrku a člun se během několika sekund sám nafoukne. Tak to tenkrát musel být jeden z nejnovějších výkřiků techniky. To si beru. Tak. Sice nevím, jak bych to vláčel všechno, ty vole, sebou. Cože mám? Jo, počkat, to je... Tak, hadice. Tak, já budu muset, ty vole... Jo, tohle! Vodní hadice, celkem tlustá. Podobná té, co používají hasiči. Tu si taky vezmu.
No, tak to je v pytli. Pravděpodobně to tady leží už spoustu let. Moc dlouho už to asi nevydrží. Tak, tady máme jednu... Když ten týpek zatáhl za tuhle páku, tak se ty dveře vzadu zavřely. Moment. Tak, já to tady nejdřív projdu. Kovová skříňka. Pravděpodobně jako většina věcí tady je stará zhruba 50 let. Jen mě udivuje, v jak dobrém stavu se tu všechno zachovalo. Jakoby ty tlusté zdi zub času trochu pozdržely. Hromada nějakých šňůr. Beru. Co jsem to vzal? Aha, to vypadá na kabely k odpálení dynamitu. Super. Jednu si vezmu. To beru. Víc jich nepotřebuju. Dobrý, tak. Tuhle tu teda necháme až jako poslední. Co to tu máme? To je dynamit? Aha. Bude 50letý veterán dynamit ještě fungovat? A nebo fungovat tak dobře, že mi vybouchne v ruce? Jestli to vidí můj anděl strážný. Jo. Měl by být... Ten druhý tu nechám. Nechci pokoušet své štěstí. Měl by být v pohotovosti. Kdyby mi jeden dynamit nestačil, skladují tady další. Super. Ta poslední skříňka. Tam se mi úplně nechce se vdívat. Ach bože. Nejspíš toho všeho budu ještě set sakramensky litovat. Ježiš. Počkej, vole. Reginald Boris. Ten, co pronásledoval Angelinu. Někdo ho zapíchnul. Možná. Možná najdu nějaké vodítko, co se s Angelinou stalo. Nenechte. Ne. Musíš zlo zastavit. Do prdele. To je snad zlej sen. Ty vlastně, jako čekal jsem to. Něco má v náprsní kapse. Bože, okrádat mrtvoly. To mi ještě scházelo. Ale jestli to Angelíně pomůže? Ale kámo, už si okradl toho fulera. Musím to zvládnout. Dopis. Nebo respektive útržek dopisu. Nějaká báseň. Ale je to jen půlka. Lístek je roztržený. Neusíná svého syna. Krev, hněv, soud a kat. Jeho hlad. Nemám tušení, co to znamená, ale vezmu si ten lístek sebou. A tady je ještě něco. A je. Páska nějaká. Izolační páska. To by bylo. Víc už si odtud naštěstí vzít nemůžu. Ty vole, tak tohle je hodně v prdeli. Víc jich nepotřebuju. Počka, tady máme nějaký kompresor, tady to ještě se podíváme. Kompresorem se dříve asi plnily kyslíkové bomby. Své nejlepší časy už má za sebou. Ale vypadá ještě použitelně. Kompresorem se... Dobrý, tak. Hrampání, to se podíváme. Tak, a já zkusím... Lidé, co tady bydleli, tu po sobě nechali dost nepořádku. Leží tady flašky, prkna, krabice, kousky trubek, kartony. Všechno možné. Prkna, pokažená lampa a staré odpalovací zařízení. Ty vole, to je pytli. Vypadá to na roznětnici, která se dříve používala v dolech a výkopech. Otáčením klikou se vyrobí elektrický proud. Stlačením tlačítka se pak zapálí roznětka na konci kabelu. Nejdřív musím položit dynamit a napojit ho na odpalovací kabel. Ty vole, moment. Za prvý, já si to možná uložím, protože, hele, tady jako už jsem se spálil jednou. Tak, počkat, tady, jo. Tak. Jo, protože kdyby náhodou se něco stalo, já jsem už si říkal, tyjo, že když jsem šáhnul na ty kabely, že jsem mrtvej a budu muset celý znovu to opakovat, ale počkat. Blbý je, nebo takhle, proč jsem říkal do prdele? Blbý je, že já tady mám teďkon milion věcí v inventáři, takže
Já teďkonc mám jako spoustu možností, co udělat, že jo? Tak se na to podívejme. Nic se neděje. Ale dveře se těma pákama přece musí dát otevřít. Tak, to dej dolů. Tak zkus tuhle. Tak všichni nahoru. Ty vole. To je divný. To je divný. Kašlu na to. Počkat. Průles. Průles podobný těm z ponorek. Vypadá starý, ale ještě moc zrezlý není. Můžu tam nebo nemůžu? Myslím, že to... No, uvidíme. Tak to vypadá, že jo? Takže tam zase sklouzu někam do prdele, ještě hloubš. Nic moc vidět není. Smrdí to zatuchlou vodou a rzí. Možná je to nádrž na vodu nebo tak něco. Jdem tam. Do prdele. Masivní pancéřové dveře zablokované z druhé strany. Přes něco takového se nedostanu. Musím si najít jinou cestu. Tak počkat, odplovací zařízení. Odplovací kabel. Myslím, že smysluplnější bude, když kabel nejdříve strčím do dynamitu a až pak do roznětnice. Kdyby se přece jen něco pokazilo, budu od výbuchu dost daleko. Tak počkat, takhle. No, něco mi říká, že bych měl výbušninu nejdřív umístit, než ji odjistím. Ty vole. Jakoby? Já nevím, ale kam? Jo, takhle. Ne a ne a ne. Takové dveře byly schválně vyrobeny proto, aby se nedaly vyhodit do vzduchu. Exploze na ně prostě nemá vliv. Tak kam to mám? Ale zkusíme teda dovnitř. Možná, že musím tady něco odpálit teda. Respektive dole něco odpálit. Tak, tady bude zase tma. Tyhle další průles, vole. Tyhle kusy odpadly z betonového nosníku. Bůh ví proč, ale vypadá to, že tady tu stěnu opravili. Můžu použít šroubovák? Aha, tak už nemůžu. Tak, tady máme vodu. To je ale odporná břečka. No tak něco tam třeba nenajdeš, vole. Takže další další průles. Kdo ví, kam to vede? Ale možná se tam tudy dá dostat ven. Tak to otevři, vole, a zkusí dolů. Nevím, mám pár dní, vole, říkal. Ani se nehne. Je to silně zrezivělé. Asi kvůli té vodě tady dole. Tak možná... Ale do prčic. Ach jo, tak možná tady bude ten dynamit, byl potřeba. Počkat, já se... Ani se nehne. Je to silně zrezivělé. Tak jo, takže... Musím... Dobrý, takže... Ne... Tak, počkat. Cesta ven, jasný. Takže průlez dolů nádrží je stejně jako ostatní, což bude trošku problém. Podle mě bude cesta spíš tudy, a ne těmi obrovskými dveřmi. Takže to zkusíme. Dynamit, ale... Tak. Někdy pomůže jen hrubá síla. A někdy víc hrubý síly. To je moje heslo. Tak, teď tam fouknem ten kabel. Cože? Jakým... Připevnil jsem dynamit k poklopu. S trochou štěstí tam výbuch udělá díru.
OK, ale teď já potřebuju odpalovací kabel k tomu dynamitu, ne? Ty vole, serte mi, kurva. Takže nejdřív sem. Myslím, že smysluplnější bude, když kabel nejdříve strčím do dynamitu a až pak do roznětnice. Kdyby se přece jen něco pokazilo, budu od výbuchu dost daleko. Já se poseru, vole. Ten kabel... Tak. Ty vole, to si děláš prdel. Moment. Ty vole, tak jak to mám? Hadicí. Ty vole, počkat, tady musí... Jo, počkat. Betonový nosník. Nachází se skoro přímo nad průlezem. Doufám, že se ten beton nade mnou neutrhne. Ale jednoho člověka taková nádrž hravě unese, ne? Doufám, že se ten beton... Moment, to znamená... Počkat. Jakým způsobem to tady, vole... Připevnil jsem dynamit k poklopu. S trochou štěstí. No. Připevnil jsem dynamit k poklopu. Dobrý, ale odpalovací kabel... Počkat. Což to... tak taky nepůjde, ty vole. Počkat. Lístek odbory se uprostřed přetržený. Vypadá to jen na půlku celého textu. Zní to jako část nějaké básně. Neusíná... Dobrý, to jsem četl. Hadice na vodu, asi 10 metrů dlouhá. Počkat. Ne. Na konci kabelu je připevněna zápalná kapsle. Kabel je zhruba 10 metrů dlouhý. Ty vole, jdi do prdele, vole. Kdyby mi jeden dynamit... Kompresorem se dříve asi plnil. Jenže? Myslím, že smysluplnější bude, když kabel nejdříve strčím do dynamitu a až pak do roznětnice. Kdyby se přece jen něco pokazilo, budu od výbuchu dost daleko. Hej, tak teď úplně nevím. Víc jich nepotřebuju. Teď úplně nevím, jako co tam je špatně. Jestli musím ještě něco přidat. Nebo jestli jako ještě někde tady něco... Aha. Nevidím jediný důvod, proč bych ty dveře měl zavírat. Nechám je otevřené a tak budu mít alespoň volnou cestu zpět. Jak to... Jaký dveře zavírat, ty vole? Masivní pancéřové. Musím si najít jinou cestu. Jaký? Ty, jestli tady jsem něco... Jo, tohle... Počkat, vole. Hasičská hadice s kovovými násadami na obou stranách. To znamená, tohle sem. Ty vole, proč beru další, vole? Zrovna lehká teda není. Už jen ty kovové spojnice na obou koncích jsou sami o sobě dost těžké. No, ty máš dvě, vole, takže počkat, já to můžu dát tady. Tu druhou... To mi nepomůže. Hadice mi vystačí snad jen nakonec celý. To je k ničemu. Tak ty vole, spojíš ty dvě, vole? Obě krátké hadice jsem spojil v jednu dlouhou. Ty seš genius, vole. Hlavně, že víš, ty vole, že hliník serzí, vole, vznikne z ten, ale teďkon ty vole nemůžeš nejdřív dát jednu... Radši to udělám později. Ty seš... Proč později? Radši to udělám později.
Já se z tebe zvencnu, ty vole. Tady teda nemám nic. Tak, počkat. Rulička izolační pásky samolepící. Magnéziová pochodeň. Magnéziová pochodeň vydává velmi ostré světlo. Dobrý, řetěz. Jakým Ty vole, já už... Hej, teď, ale... Počkat. Plamínek už zahasl? Jak jsem si tím měl několik dní ohřívat jídlo? Plamínek už zahasl. Tak se ptám, proč je v bunkru vlastně vězení? Koho by tam chtěli zavřít? Jo, kdo ví? Tak se ptám, proč... No, aha, já můžu to takhle. Tak, počkat, tady... Tady nemáme nic. Skřínka s kabeláží. Jo, tady už nedám nic. OK. Tak, počkat. To znamená kompresor. Nemůžu k tomu kompresoru. To je blbost. Vypadá to na roznětnici, která se dříve používala v dolech a výkopech. Otáčením klikou se vyrobí elektrický. No. Jo, bedna. Tyva, tady v té bedně bude ještě něco, volá se z toho posadu, vole. Ta bedna vypadá už dost strouchnivělá. Nebude to trvat dlouho a rozpadne se úplně. Nic zajímavého tam není. Prčic. Takhle z dolů. Jakým způsobem? Jo, tady rukavice. Leží tady pár rukavic a francouzák. Vezmu si sebou obojí. Ne, takže já si musím jako vzít rukavice, ale... Ty vole, jakým... Jakým způsobem? Připevnil jsem dynamit k poklopu. Ale ty vole nedokážeš... Ty vole, to není možné. Na konci kabelu je připevněna zápalná kapsle. Kabel je zhruba 10 metrů dlouhý. Rukavice mají ty nejlepší časy za sebou. Vypadají docela obnošeně. Jsou v nich díry. Francouzák ležel pod rukavicemi. Velikost se na držadle už přečíst nedá. Je skoro celý zrezivělý. Ty vole... Víc dynamitu nepotřebuji. Kdyby mi jeden dynamit. Sklad s dynamitem, kabeláž. Počkat, co to? Vypínač? Jo, aha, nějaký hovnu. Nejdříve rozsvítím světlo. No teď. Hej, já to... Teďko úplně nechápu, co musím udělat, ty vole. Hej, to není... Borisovu mrtvolu jsem dokonale prohledal. Není tam nic víc, než co jsem už našel. Moment, tam se hnal... Vzduch. Kompresorem se dříve asi plnily kyslíkové bomby. Kyslíková bomba. Své nejlepší časy už má za sebou. Ale vypadá ještě použitelně. OK, takže... Kompresorem ale se... Ale do prčic. Počkat, takhle... Ne. Tady nějaká tuba, ty vole... Plynový vařič... Tak, počkat. Hadr, kbelík, dveře, rozvaděč. Moment.
Dveře jsou otevřené a světlo svítí. Víc už se tady udělat nedá. Kurva, neser mě, vole. Moment. Nějaký nadrozměrný kohoutek, asi přípojka na hadici. Radši to udělám později. Kdy později, vole? Píči. To vypadá na obyčejnou vodu. Ne, nechci, aby to tu všechno zatopila voda. No tak tam dej tu posranou hadici, vole. Nemusíš radši to udělám později. Nemusíš ji nikde tahat, vole, po šuku. Ty vole, hej, já jsem, ale počkat, moment, zkusíme to od začátku, jo? Takže foťák mi je k hovnu, fotka tam je taky, pohlednice, klíč od pokoje, dopis. Angelina si ten dopis poslala sama. A kdyby se nic, přečtu si to. Tak počkat, tady je, na půdě jsem objela mladé okénko, pak jsem pozval Moraje, Darene, snad se jmenuji se Angelina Motilová a snažím se zjistit více o sídle Black Mirror, rodu Gordonu a jak... To nic mi nedá. Moment, počkat, tady... Obyčejný nůž na máslo. Naštěstí nepoužitý, jinak by si ho nestrčil do kapsy. Angelinina zpráva... Počkat, tak, jak to tady je? Neděle 16 hodin. No já pošlel jsem dopis. Netuším, co jako podivného se to bylo. Děje. Vše se zdá opuštěné, teď, když se mi nové informace, ale já poslal jsem dopis, kdyby jako pojistku, takže to už mi je taky k ničemu. Myslel jsem, že má nějakou sadu paklíčů nebo tak. A tohle je jen kus drátu. Ale pomohl. Klíč, kousek látky, šroubovák, řetěz. Magnéziová pochodeň, nafukovací část básně. Lístek odbory se úplně neusíná. Svého syna, krev, hněv, soud a kat. Jeho hlad. Izolační pásku. Ty vole, do píči, jakým způsobem, ty vole? Radši to udělám později. A co mám teďko? Hej vole, já už nevím, kurva. Já už fakt nevím, ty vole, co bych tady měl dělat. Pochodeň. Tak se ptám, proč je v bunkru vlastně vězení. Kurva, tady máme nějakou bednu. Teda bednu. Jestli třeba není potřeba... na ten průles ještě něco dát, ty vole. No tak. Ty vole, tam nic není, ale kurva. Vzkaz? Aby to... Ty vole. K čemu mi je ten řetěz? To je první věc. Radši to udělám později. Kdy později, ty vole? Radši to udělám později. Já fakt nevím, ty vole, co tady mám dělat do píči. On mi řekne, ty vole, strčím ho do dynamitu, vole, ale když ho tam chci dát, tak to nejde, vole. Na konci kabelu je připevněna zápalná kapsle. Kabel je zhruba 10 metrů dlouhý. Moment. Počkat, já už nemám ten zapalováč. Jak si mám zapálit? Plamínek už zhasl? Tak tohle je totálně v prdeli. Hej, vzpomínám si, v jedničce jsem byl taky někde v podzemí, vole, a vůbec jsem nevěděl, co mám dělat. Ale tady...
Nejdřív musím položit dynamit a napojit ho na odpalovací kabel. No. Vypadá to na rozdíl otáčením klikou se vyrobí. No. A teď konc. Myslím, že smysluplnější bude, když kabel nejdříve strčím do dynamitu a až pak do roznětnice. To proč? Kdyby se přece jen něco pokazilo. Proč mi to kurva nejde, ty vole? Masivní, musím si najít jinou. Kompresorem se dříve asi plnily kyslíkové bomby. Proč mi tohle nejde, ty vole? Na konci kabelu je... Já tady fakt ještě musím něco najít, ale vůbec jako nevím... Kovová skřínka. Pravděpodobně jako většina věcí. Blablabla. Kompresor... Kovová skřínka. Víc jich nepotřebuju. Už jsem viděl až moc. Kdyby mi jeden dynamit nestačil... Kovová skřínka. Kdyby mi jeden... Ty vole, tak to jsem asi úplně v hajzlu, vole, protože já fakt nevím, co tady mám dělat do píči. Doufám, že se ten beton nade mnou neutrhne. Ale jednoho člověka taková nádrž hravě unese, ne? Tak, počkat. Průlez, když to nám takhle... Připevnil jsem dynamit k poklopu. S trochou štěstí tam výbuch udělá díru. Připevnil jsem dynamit k poklopu. No. Já už prostě nevím, čím jako, jak jinak bych to tam měl fouknout, ty vole. Počkat, já potřebuju. Nepotřebuju to nějak, ty vole, rozříznout, naříznout. Ty vole. Hej, tak to jděte do prdele, vole, tady s tím. Doufám, že se ten beton... Tady s tím taky něco bude potřeba, vole, určitě. Tady s tím taky bude určitě něco potřeba, ohni. Tyve, to si děláte prděl, kurva, jakým způsobem ten vypíčený drát strčím do toho vymrdaného dynamitu, ty vole. Píči, jdi do hajzlu, vole. Nebo si musím udělat něco tady. Já už zkouším fakt píčoviny, vole, ale... Mám tady skoro 2 metry dlouhý řetěz. Vypadá ještě v dobrém stavu. Co mi, k čemu mi bude řetěz, ty vole? Fukovací člun, ten bych mohl dát... Hej, děláš si prdel, ty píču! Tak, teď opatrně. Ty to tady zkouším 400 hodin, vole! Až do toho kabelu pustím elektřinu, rozbuška se zapálí a odpálí nálož. Doufejme, že to bude stačit, aby to ten průlez odpálilo. No tak. Ty vole, to mi poser. To mi poser, vole. Hej, vůbec nevím, co se tam posralo, vole. Vůbec netuším, co se tam posralo. Ale ty vole, dával jsem tam asi 40krát, vole, a prostě to nešlo. Nevím proč, vole, teď najednou to jde, ty vole, nevím, co jsem udělal, jestli jsem jako měl... Možná jsem měl sebrat ty rukavice, nevím, vole, to je jedno, vole, prostě máme to na začátku příští epizody, bude výbuch, abych to tady celý rozsekal na cimpr-campr a vypadnul odsud. Takže tak, já teď si myslím, že jako dál pokračovat nebudu, protože tohle mě fakt jako vyždímalo.
No, v každém případě díky moc za zhlédnutí, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.